To jsem byl 19, ale to je on. Není. Je? To on. Chceš ho rovnou, to je... Nebo se bude točit, tak? Na Luna, ale to je 22. Ale to je prvá Luna. Je na ulici Prosecká, mám před sebou do Citroena 1 Adam Libor 4819, začíná ujíždět, jedeme směr Prosec. Díka si ulice Prosecká? Pod Labuťkou. Pod Labuťkou ulice. No, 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 to. Já rozumím. Slepá, jo? Jo. Dveře, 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 už bude, bude, bude ven. Tejhr. Půjdeme? Jo. Jedeme po chodníku a jedeme zpátky křižovatka Prosecká. Jedeme směr na Holešovice. Podlutavské. Ulice Podlutavská a směr Holešovice. Rozbije, rozbije, rozbije! Nehoda! Ulice Podlutavská, směr Holešovice. Ta je na křižovatce způsobil nehodu. Vytlačuje auta. Ve vozidle je jedna osoba. Právě ohrožuje silnější provoz. Pořád jedeme. Ale taky jedou, a to je to.